Já no. Ahoj, moji 3GP posluchači. Jsem tady s dalším 3GP oznámením. Chtěl jsem oznámit, že omluvám se tak Bayern o tebe. Ale to. Ale okay, já jsem viděl včera takový jistý profesor. Jo, pamatuji, tak bude tebou. Tak tam bylo poličko, že tam můžeš jaksi napsat ručně toho kandidáta. Jo. A přece jen za 5000 lidí napsalo Hulk Tua. A jako zachytne. Co vlastně? Napište do komentáře, jestli myslíte, že lidi se říkali to je pro Hulk Tua, co Sigma. Sigma respekt tlačítko ticový. Trofej. Ano. Já taky jsem chtěl jenom připomenout, že to mi chce spát. A je tady nějaký nevěřatelý kino, jak to spát se. Ty. Ok, mrtvé negerské dítě, nebo živý árický dospělý. Tak na výběr. Okay, já jsem šel do Afriky s mačetou, do Konga, a tam bylo africké dítě. A jsem hodil potom do africkém dítěti, že jo, mačetu na to africké, že jsou mrtvé africké dítě, protože totálně někdo šatr, jak nám přijel Führer Trump, řekl. A jako, já jsem se netrefil, bohužel. Takže jsem nemohl mít reálné DNB, ale to. Ale o tom, on jsem musel jít, se dostavit našou žlubá, ne, prvnk. Že to si říct červenou šutovičku. A můžu se mu začít říkat Heil Trump vždycky. To bylo zajímavý. On, jak to řekl s Kimmy Biden zase? Jo, že Trump mluví Hitlerovi jazykem, no Trump není doslova je Hitler, no to je vole. Šílený lidi. S Kevinem Bayerem měl to opravdu lidi začínali. Udou. Nyní potřebuji někoho, aby mi reprezal s Kevinem Bayerem. Pane, dokáž tady se s Kevinem Bayerem. Kevinem Bayerem.